Budou se dělat nějaký dopingový testy? Že si můžu dát pivo. Na rum akorát. Na rum? A pivo můžu? Jasně. Tak to je dobré. Točíte, dobře. Morava Midlásku. Tak Morava. Je. Přátelé, dámy a pánové, chlapci a děvčata, zdravíme všechny malé i velké. Dneska se tady bude dít něco opravdu překrásného, velmi sympatického. Bude to 3. ročník koloběžďády. Koloběžďáda 2015 odstartuje po 10. hodině, kdy nám to slavnostně zahájí mažoretky hvězdičky z Loštic. A do té 10. hodiny ještě stále probíhá registrace na startu. A těch zájemců a zájemkyň je tady opravdu spousta. Těch kategorií je také hodně. 0 až 2 roky odrážedla, 3-4 roky ještě stále odrážedla a pak už se jezdí na koloběžce. Kategorie 5 až 6 let, 7 až 9, 10 až 12, 13 až 15 let, která se u nás stará, je Airbar, nejlepší občerstvení mezi nebem a zemí. Zdravíme také Fofrnet, digitální svět, nafukovací balonky pro děti, Olomouc.cz, nejlepší adresa ve městě. Partnerem je také Olomoucký deník, Navarafoto.cz, AB Center, reklamní společnost. Dále partnerem je Ride-On, Profit a časopis All for You, nebo Kdy, kde. A užijeme si 8. květen na koloběžďádě 2015. Od těch nejmenších až po ty nejstarší. Tak se krásně bavte, o hudbu, která nám hraje před Airbarem, se stará skupina, která je z dětského domova v Olomouci pod vedením pana Dalibora Křepského. Děkujeme moc, že jste dorazili, protože jste vlastně udělali velice dobrou věc. To, co dneska vyděláme, ty penízky, které dneska vyděláme i na startovném, tak určitě z velké části přispějí oblastní unii neslyšících Olomouc. Bude to příspěvek pro dětičky, co jsou se sluchovým postižením a chtěli by letos v létě na nějaký krásný tábor a my jim s tím pomůžeme. Takže oblastní unie neslyšících Olomouc a příspěvek pro ně, pro děti, co letos chtějí jít na tábor a naučit se zase další nové věci. Takže zdravíme všechny, přejeme krásný den a díky.
parta. Pojedeš na téhle červené jako nebo na té modré? Zasníš to nějak? Já mám problém. Jak hangár, tak to bylo. Jak mě věděl, jedna ale jak Já díky, to dopadne dobře. Jak mě vyskočí plota, tak tam někde si lehnu do trávy, jak se nevrátí. Tam se zatáčce si myslím, že to nejde. Nahoru, jak se jde. No jasně, no, tak dolů to šlo. No to je mi jasný. místě 375, která je teďka druhá, takže prostě jenom třetí výstava, že jo, naběhnete. A Dárek je 375 na třetí místě. Kdo skončil druhý, vy jste byli na startovací, 370 vyhlášení, to si necháme nakonec, takže vás tady máme. Mezi diváky, třeba mezi fanoušky, pojďte si pro svoje ceny. Seniori, finálová jízda na druhém místě číslo 353. Kdo má číslo 353, to je druhé místo. Gratulujeme, druhé místo, ano, výborné za úžasné výkony. Druhé místo. A závodník s číslem 319 bude na první pozici. První místo. Druhé místo máme. A první místo je 319. A prosím vás, máme tady takovou speciální třetí cenu.
Je to speciální třetí cena, která je tak trošku vlastně seniorská, ale je to vlastně nejobětavější závodník. Teď tady se všemi závodníky nejezdil vlastně úplně nejvíc solo, tak nějak dobrovolně, asi toho na trenéra směr dostává Takže gratulujeme a děkujeme olomouckým hokejistům, že s námi tu akci podporují, takže děkujeme. Tak, první cena.